prestávke začíname znova s ďalšími prednáškami a tentokrát máme Elišku Čejkovú zo spoločnosti MSD IT z Prahy alebo GDG Praha, taktiež aktívna organizátorka a samozrejme jedna z predstaviteľov Women Techmakers. No ale asi už jej odozdám slovo, aby nám povedala niečo o Ruby technológii. Ahoj všichni. Jsem moc ráda, že jste se tady ukázali i po obědě, ale já vás asi poprosím, jestli nepůjdete ke mně trochu blíž, protože nás je tady kolik, 5,5 a abych na nás mluvila až tam dozadu. Já vím, že mám mikrofon, ale udělejte mi radost, kluci a slečno. Prosím. A budete vidět i na videu. Naprosto nejlepší, děkuju. Můžete klidně i do první řady. Jako divadlo. Is there anyone else besides Matthews in our life who doesn't understand Czech? Super. Thank you, guys. We understand. You understand? I have some pictures. You're smiling a lot, probably. Takže vy budete rozumět, když budu mluvit po česky, jo? Jo? Všichni? Super, děkuji. Takže, mé jméno je Eliška Čejková, jak David řekl, tak já pracuji jako Ruby developerka v MSD IT Global Innovation Center, musím to říct celý, že jinak to není kompletní. Dneska mám pro vás přednášku hlavně o Ruby Gems. Na programu je sice napsáno Ruby Goodies, ale to už je takový zastaralý název a chtěla bych vám ukázat pár statistik, pár mých oblíbených gemů, pár světově oblíbených gemů, co to vlastně ty gemy jsou a celkově, že Ruby je hrozně pěkný. Tohle je pár projektů, které mě definují. Jsem, jak už jsem říkala, developerka v MSD, potom aktivním organizátorem Book.cz, což je náš český GDG chapter, takový větší. Potom jsem ve Women Techmakers Česká republika a mým naprostým, jak bych to řekla, nechci možná drogou nebo novým sportem jsou Rails Girls, což je taková mezinárodní iniciativa pro holky, které se učí programovat. A potom koučuju v Chiquitas. Nevím, jestli jste o tom slyšeli, jestli kam to došlo i sem na Slovensko. Je to hned za hranicema. Chiquitas taky nezávislé sdružení, které vzdělává holky v IT. Tak. Já mám strašně ráda Ruby. A teď vám ho tady budu cpát nějakou dobu. Znáte někdo Ruby? Máte s tím zkušenost? Máš s tím zkušenost? Vůbec. Tak víte co, já nejdřív se teda zeptám. Jste developři všichni? Jo? Někdo ne? Nikdo ne? OK. A v čem? Co máte rádi za jazyky? Co je vaše srdcovka? Kdo je tady frontendák? Úžasný. Kdo je tady backendák? Full stack. Já vás zbožňuju. A ty ostatní, co se se mnou nebaví, tak prosím? To zmažu. Okay. Ruby je takový úžasný jazyk. Já ho mám strašně ráda. Dostala jsem se k němu někdy po takových těch pro mě ošklivějších jazycích. Začala jsem úplně na Pascalu, pak jsem přišla k Delphám, pak jsem viděla Javu. A když přišlo Ruby, tak jsem na to první půl rok nedávala, že to nemá žádný pravidla a že je v tom hrozný bordel. A že když si nechci napsat metodu, tak už nemusím psát public static void, ale jenom prostě napíšu a jede to. Ruby není až tak nový, jak se zdá. Jsou kolem toho hodně, chci říct, rumors. Pověry nebo prostě klici takový, že Ruby bylo hodně populární, teď už zase není populární a že zase bude populární. Je to takový, já bych řekla, že je to takový držák, že my se ho prostě nespojíme stejně jako Javy. Vytvořil ho Yukihiro Matsumoto
A je to takový asi takhle vysoký pán, strašně sladký, úplně nejúžasnější, vypadá jako na 18, přitom už je mu kolem 50. Se točím jsem po chlubě břelení, jsem s ním popíjela, byla jsem z toho hrozně na větvi a vždycky, když jsem tak jako nadšená, tak spolu jako takhle, tak jsem říkala, ježiš, Maci, nazdar. A Mac kdysi dávno, v roce asi 93, hledal nějaký jazyk, který by byl plně objektově orientovaný. Nenašel ho, tak si nějaký napsal. První Ruby vyšlo v roku 95 a hned to byl takový jako boom, ale hlavně v Japonsku, protože to nebyla žádná anglická dokumentace, tak nikdo o tom úplně pořádně nevěděl. Jakmile se to stalo populárnějším, tak se dostaly dokumentace do angličtiny a svět se o tom začínal dozvědět. Ruby je hrozně krásný v tom, že to má strašně jednoduchou syntaxi. Opravdu to, co vidíte, tak to funguje. Víceméně píšete kód, jak kdybyste mluvili anglicky, nemusíte tam mít žádný takový okliky, opravdu je to strašně pěkný, takový sladký. Je to interpretovaný jazyk, takže vám tam odpadá nějaká kompilace. Výhodou je třeba interaktivní režim, že já třeba osobně nepoužívám žádný IDE, ale prostě píšu Ruby v textovém editoru a debuguju to v IRBčku, což je interaktivní konzole přímo v terminálu. Je plně objektově orientovaný, takže cokoliv napíšete, písmenko, tečka, všechno, je nějaký objekt. Jedinou asi nevýhodou, nejenom pro mě, ale celkově, je, že Ruby není až tak rychlý, nebo ta rychlost je nižší oproti jiným kompilovaným jazykům. Potom bych ráda se tady dotkla asi jednoho z nejpopulárnějších frameworků, což jsou Railsy. Zhruba 9 z 10 projektů běží na Railsech. Další takový framework, který je hodně populární, je Sinatra. Railsy jsou určený především pro vývoj webových aplikací. Byly vytvořeny tak trochu omylem opět, když pan Hansen začal vytvářet Basecamp, jestli znáte Basecamp, tak vznikly Railsy. Mezi ty základní principy Railsů patří konvence má přednost před konfigurací. Takže prostě tak Railsy předpokládají, že vy když napíšete nějakého usera, tak on to bude hledat v tabulce people. Pokud vy chcete udělat něco opravdu nekonvenčního, musíte si to napsat sami. Dalším základním, nebo dalším takovým sign jako Railsů je MVC framework, nebo MVC architektura, znáte MVC, Model View Controller. On vysvětlit se Model View Controller? Dobře, super. Mateus, yes. Yeah, we know. Thank you. Thank you. Další Railsy používají Active Record. Celkově jsou prostě šikovní a já mám třeba Railsy hodně ráda v tomhletom. Setkala jsem se i se Sinatrou, ta má trošičku jinou syntaxi, třeba mně přijde, že je taková ohlazenější. Přirovnávala bych jí fialový barvy, zatímco Railsy jsou pro mě žlutý. Nevím proč, ale vždycky, když si představím Sinatru. Možná to bude legion. Tak. Vzhledem tomu, že se budu chtít dotknout pár gemů, které mám ráda, nebo které používáme hodně, které máme třeba na projektech, tak bychom chtěla ukázat, jak vlastně vypadá takový gem. Setkali jste se někdo, nebo používáte knihovny ve svých projektech? V jakém projektu, nebo v jakých jazycích tady kluci programujete a slečna? Slečna programuje? Dobře, tak kluci. Jaké jazyky máte rádi? JavaScript nějaký? JavaScript. Nějaký Pythonista? Tamhle se na sebe podívali, což znamená, že už to viděli aspoň z vaku, co? Ne? Ruby je třeba hodně podobné Pythonu. Pythonu se bavit nebudu, protože i když jsou podobná, tak jsou tam určitě nějaké signifikantní znaky, které mě třeba strašně rozčilují na Pythonu a zároveň hrozně brečím, že nejsou v Ruby a tak. Gem, takhle vypadá podobně nějak jako struktura gemu. Gem je vlastně nějaká library, která má několik částí. Abych to popsal, tak v lib, tak tam máte kód toho gemu,
potom bin může, nemusí být zrovna v tomto gymu je nějaký spustitelný soubor, který se nahrává do pát toho uživatele. Potom máme část test, anebo spec, záleží na frameworku, kde ten gem je používaný, tam jsou testovací soubory, rake file používá rake program k generování kódu, nebo k automatizování testů a dál. Gem spec, tak tam jsou informace o tom gemu, jako jsou test informace, platforma, version number a podobně. A readme, tak to je samozřejmě dokumentace, která je automaticky vygenerovaná. Tak a já vám teďka ukážu pár statistik, protože, jak jsem říkala, že někdo říká, že Ruby je na ústupu, někdo zase říká, že Ruby jako roste. Tak vám chci tady ukázat prostě nějaký hardcoreový čísla, aby bylo vidět, že to prostě na ústupu není a že to roste. Tak, tohle je statistika gemů, které byly vytvořeny za posledních 5 let zhruba. Nahoře, když se podívám na ten chart, je to v tisících, úplně nahoře 30 000. A je tady vidět prostě, jak rostl počet těch vytvořených gemů. Asi největší pík byl v těch, no ne asi, ale určitě roku 2014. A potom začíná být downfall. Loňský rok. Je taková, nebo říká se, nebo taková teorie, nebo většina lidí by vám řekla, že je to proto, že uživatelé nebo vývojáři opouští Ruby a začínají se fokusovat na takové ty novější jazyky typu Elixir nebo Go nebo Node a podobně. Ale si myslím, nebo potom taková ta špička developerů si myslí, nebo já s nimi souhlasím, já si to nepovažuji, ale souhlasím s nimi, že Ruby vyrostlo a tak jako zmužnilo. No, nezmužnilo, ale prostě vyrostlo. Je to mnohem víc dospělejší jazyk. A když to vezmete, kolik tam je, třeba v 2014, máte zhruba 27 000 nových gemů. 27 000. To máte jako, proč by jsem si psala gem na něco, což pravděpodobně určitě někdo napsal. Bych znova vynalézala kolo a určitě minimálně v těch 27 000 tam bude něco, co bude řešit můj problém. Jako takřka stejný pattern jsou i version releases, takže máme prostě strašně moc gemů, které se prostě jenom upravují a opravdu, jako když budete řešit víceméně jakýkoliv projekt, tak určitě je na to nějaká knihovna, která už tady je, kterou si nemusíte psát. A v tom je prostě to kouzlo, že jenom jdete, vyhledáte, který gem je prostě nejlepší pro vás, pro vaši situaci a fetchnete si ho, nainstalujete. Prostě jako je fakt dobrý. Další statistika. Downloads per month. Kdy máme teda data za posledních 17 měsíců, jestli umím dobře základní matematiku. Stahování gemů. Je totálně raketově nahoru. Tady je prostě vidět, že lidi už si nepíšou gemy sami, ale že využívají produkty jak třetí stran nebo tak jiný developerů. Když se podíváte na začátek, což je srpen 2014, tak bylo downloads asi 141 milionů a prosinec loňského roku, december. Jenom jestli mi rozumíte v těchto, protože já občas nerozumím se to tak. Srpen je august a december je prosinec, že? Tak. Když tak mě zaražte, když něco takového řekla. V prosinci loňského roku to bylo přes 260 milionů. 260 milionů stáhnutí, to máte za rok a půl. Nárůst, když to spočítáme, asi 85-80%. Tak pak mi někdo neříká, že potom to umírá, když opravdu ty lidi žijou. Mně to přijde naprosto fantastický. Když se na to podívám, tak to je opravdu raketa. A to jsem byla před 2 rokama na nějaký konferenci a lidi říkali, no to Ruby je takový, to už nikdo nepoužívá a ty Jamy taky už nikdo nepíše. Jamy sice lidi přestávají psát, ale začínají je používat, pořádně. Tak. Toto je statistika Railsů, že, jak už jsem říkala, že 90% prostě projektů, které souvisejí s Ruby, jsou Railsy. Ruby je právě populární kvůli těm Railsům. Railsy jsou strašně šikovní, hlavně jsou teda na té webové aplikace. A zase, za ten rok a půl narostly jenom stažení Railsů asi o 50%. Tak, je to
Už jsem zmínila i Sinatru, který je druhý nejpoužívanější. A Sinatra na tom je dost podobně a Sinatra má vzestup zhruba o 1/3 za poslední rok a půl. Tak já nevím, kde se berou prostě řeči, že Robo umírá, je to fakt dobrý. Teď se podíváme na nějaké nejpopulárnější gamy. Tohle je přímo ze statistiky RubyGems.org a tohle jsou 10 nejvíce stažených gemů nebo gemů ever za celou tu dobu. Jsou to víceméně gemy jako Raycrack, JSON nebo Bundler, bez kterých si vůbec v aplikaci neobejdete. Když si vygenerujete si novou aplikaci v Railsech v Railsech, tak většina těch gemů už je tam nějak defaultně nastaveno, aby si jenom vybundlíte a už můžete jet. Jak jsem ukazovala hned takovou tu první welcome aboard, první tu Rails stránku, tak to vám Rails automaticky vygenerují. To je opravdu takový, až bych řekla, že líný. Vy jenom prostě napíšete 2 řádky a už z toho máte prázdnou aplikaci. Tak. A teď bych vám ráda ukázala jenom pár gemů, protože je jich fakt strašně moc. Už, jak jsem ukázala ten čart, je 27 000 gemů. Ne všechny jsou nějak jako hodně používané, ale hodně jich je takových, jak to řekla, taková vlajková loď prostě Railsů a Ruby in general. Mezi hlavní 2, takové nejpoužívanější je Gem Device a Can. Původní verze Can se jmenovala jenom Can a všichni jsme tomu říkali Kanka, než nám teda došlo, že je to Can, jakože můžeme. A jsou to 2 gemy na autentikaci a autorizaci. Device je autentikační gem, kdy handluje jakýkoliv sign-in, sign-out, passwordy. Pokud nakládáte s uživatelema, tak je to prostě must-have gem. Když máte nějakou aplikaci, kdy chcete, aby se vám registrovali uživatelé, tak tohle je takový elegantní a hrozně jednoduchý gem. Víceméně se vám tam přihlašují lidé prostě přes e-mail a password, nebo username. Je to opravdu elegantní, jednoduchý, strašně šikovný. Can je nová verze Can. Can už zhruba, je to prostě zrušený projekt a jenom Rubysti chtěli, aby Can pokračovalo, protože strašně dobře kooperuje s Device. Když máte nějaký ty uživatele z Device, tak Can vám zase hrozně elegantně, velmi elegantně pomůže rozdělovat role, dávat přístupy a podobně. Alternativou ke Can, další takovou authorization, je Pundit, nebo Pandit, nevím úplně, jak se to čte, který vám dovoluje, nebo pomůže vám mnohem víc servisovat, když máte nějaké hodně sofistikované role, jako když máte hodně náročné přístupy nebo složité role a tak. Další skupinou takovou mention pro frontendisty, nebo ne pro frontendisty, ale frontend gem, Twitter Bootstrap Rails. Je to gem, který je od Twitter Bootstrapu přímo pro Railsy a je to strašně takový sladký, když vy chcete mít nějakou aplikaci, ale nechcete se patlat s frontendem. Nechci použít prostý slovo, ale jako když já tam jako machám na tom backendu a chci, aby to nějak vypadalo, ale nechci se s tím patlat, tak Twitter Bootstrap vám to udělá prostě během takhle kliknutí. Umožní vám to, nebo poskytuje několik generátorů, který vám vytvoří strašně snadno ten web layout. Opravdu je to teda opravdu zjednodušuje život. Twitter Bootstrap, sice pokud toho nějak nenastavujete, nekastomizujete, tak to vypadá jako každý druhý web na Twitter Bootstrapu. Ale opravdu, aby to nevypadalo jako web před 20 lety, tak tohle vám během 5 minut udělá krásný web layout. Career Wave, pokud řešíte file upload nebo image processing. Šikovně definuje storage location, asociuje přidružené modely k tomu attachmentu, jednoduše definuje styly, právě třeba pokud chcete mít v aplikaci nějaký thumbnail nebo avatar nebo profile picture. Taky moc šikovný,
Vygeneruje vám to tlačítko samostatně, který vy si jenom potom nastrojujete strašně rychle. Další populární alternativu, možná ještě víc než je Careerwave na handlování takhle uploadu, tak je Paperclip, to mají rubisti hodně rádi. Ale já jsem na Careerwave vyrostla, takže mě jako nikdo ani neotrhne. Potom si prosím dovolím jako 3 vteřiny ticha na to, abych ocenila RSpec a Rubocop. To jsou nejlepší díly ever. RSpec je na testování kódu dynamického a RSpec statistického. Rubocop, pardon, jsem se přeřekl. Tak, RSpec je Behavior Driven Development Framework. Pokud jste mi říkali, že tady jste nějaký developři, jedete TDD, jedete Test Driven Development, kluci? Tohle není dobrý. Ano, yes, máte. Yes, tell me. Ole. Yes, we know what is TDD. And do you do that? Do you follow that? You should. You should. Why? Because you save money, your application is stable, you have tested everything from the first hand. You should, Ole. Okay. Thank you. You waste time on writing tests. Why? Well, actually, that's a false argument. If you write tests firstly, and then you know that your application is going to work because you are TDD, then you don't have to fix all the shit you would mad if you didn't write the test before. You write So, code without bugs. What about that? that's for continuous discussion over here. Thank you, guys. Tak, kde jsem to byla? RSpec. Je testovací framework, který je taky napsaný v Ruby, takže není to prostě třetí strana. Funguje na způsobu given when take, nebo given when ten, kdy mám nějaký kontext, něco s ním chci udělat a potom očekávám nějaký výsledek, já vám pak ukážu příklad. A nejčastější užití RSpecu je právě v těch Railsech. Nejen v Synapse, ale prostě v Railsech. Potom je třeba ještě jeden testovací framework, který je populárnější než RSpec. A já si za boha nevzpomenu, jak se jmenuje. Minitron, nebo nějaký takový stupidní jméno. Proto RSpec je prostě, mám ráda RSpec strašně moc. Už pro ten, vím, že teda jako asi vyjadřuju svůj obdiv k RSpecu jako víc, než je potřeba, ale když jdete RSpec a pustíte si testy, tak je to strašně snadno nakastomizovatelný. Že můžete si to vědět celou documentation, nebo jen takový tečičky, kdy vám vyjede prostě takhle 180 tečiček podle toho, kolik máte testů, že jo, buď zelených nebo červených, když jsou červený, tak vám to vyhodí rovnou ty false zprávy i s tím, co je špatně. Pokud máte třeba documentation zvolenou, tak vám to vyhodí i test název po názvu i v těch skupinách. Opravdu je to přehledný, je to snadný, je to rychlý. Rubocop je analyza statického kódu. Rubocop mě nutí psát kód čistě. Zase je customizovatelný a Rubocop na mě dohlíží, pokud něco píšu jako totální prase. Nedovolí mě to udělat jako false intentation, nedovolí mě to udělat příliš složitou metodu, nebo mě to nedovolí, abych měla 100 km dlouhý řádek. Možná si řeknete, že Rubocop není až tak důležitý na to, jako aby váš projekt běžel nebo vaše aplikace běžela, ale pokud pak pracujete v týmu a každý si píše ten vlastní způsob a nikdo to po sobě neuklízí, je v tom prostě bordel, tak Rubocop jde a opravdu nad váma drží nějakou ochrannou ruku. Je to takový, já třeba strašně ráda uklízím po ostatních, protože s těma chlapama občas je to těžký. No. Rubocop dokonce sahá tak daleko, že je schopen některé věci po vás opravit automaticky, takové ty, které on sám dokáže detekovat a ví, jak by to spravil, aniž by to nějak narušilo kód.
tak to je dost šikovný, ale jinak vám to napíše, co přesně je špatně a dokonce vás to krok po kroku vede, jak byste to měli opravit. Tak tohle už je ukázka RSpECu, jak jsem říkala, Given When Then, kdy já tady mám nějaký scénář, kdy chci, aby kdy potom si nastavím nějaký fakeový atribut, jakože tady mám zrovna auto, vytvořím si nový auto, který bude testovací a já potom expectuju, že to auto buď tam vůbec nějaký je, nebo že mám nějakou response, kterou chci mít a tak. Prostě to přijde. RSpEC je dobrý. Tak, další gem, který hodně usnadňuje práci, je Faker. Nebo někdo tomu říká fakír, podle mě je to Faker. Faker vám pomůže, pokud vy potřebujete testovat aplikaci nebo mít aplikaci, kde v rekordu nebo v tabulce nemáte jen 2 rekordy. Dávám to reálně vypadající fakeový data, s kterými vy pak můžete pracovat. Zase strašně snadno se to nastaví. Když vy prostě potřebujete mít databázi jako zaplněnou a nemáte k dispozici nějaká reálná data, tak Faker vám s tím strašně dobře pomůže. Že třeba když máte nějakou aplikaci s hodně uživateli, tak vám to dokonce natáhá i obrázky. Tak. Další word mention Brakeman. Brakeman není až tak rozšířený nebo známý, jelikož tohle zrovna funguje i ve 2 verzích, normálně free a potom i pro. Brakeman vám kontroluje, jestli ten kód je secure. Snaží se vám prostě ukázat, kdy máte nějaký jako security flaws, abyste potom nevypustili do světa aplikaci, do které se vám každý nabourá. Brakeman je open sourceový, to je prostě jako analysis tool. Tak, těch gemů je prostě strašně moc, ale ještě jsem chtěla zmínit pár, který určitě jsou dobře, nebo který jsou hodně populární a jsou šikovný na většinu projektů, který děláte. Cucumber, který dělá automatizované testy, takže se hodně dobře rozumí s RSpECem. Potom Sidekick, který je na Efficient Background Processing pro Ruby. Pride, to je moc pěkná věc, která mě třeba dovolí zastavit si a debugovat si prostě kdykoliv v průběhu toho programu. Je to hodně mocná jako alternativa třeba právě pro IRB, pro tu interaktivní Ruby Shell. Rails Config je asi nejjednodušší nástroj pro přidání multi-environment YAML settings. Potom tady mám třeba MetaMagic, to je hodně dobrý gem pro SEO, který sice moc rubistů nepoužívá, vzhledem k tomu, že se moc nestarají o SEO, ale když už třeba máte vy na starost celý ten projekt s SEO, tak tohle vám hodně pomůže. Kaminari je hodně populární. Pagination. Když máte více jak 100 rekordů, tak prostě nějak pagination řešit musíte, stránkování. A Kaminari je jeden z nejoblíbenějších a jeden z nejelegantnějších nástrojů na použití. No a potom tady mají moje 2 asi takové oblíbené EPIPy a FDoc. A to jsou gemy pro dokumentaci. Záleží, jaký projekt máte. Pro mě osobně je asi takový nejschudnější EPIPy, kdy vy vlastně můžete psát rovnou do kontroléru, co se všechno má dokumentovat a pak vám to automaticky vygeneruje dokumentaci. FDoc je zase takový pěkný, že že to píšete prostě v testech. Takže když jedete TDD, tak vy si rovnou můžete psát dokumentaci do testu a pak si to jenom vygenerujete a máte plnou dokumentaci. Tak. Já jsem vás nechtěla zahltit 100
jamu. Chtěla jsem vypíchnout jenom prostě těch pár svých nejoblíbenějších. A chtěla bych se zeptat, jestli máte teďka nějaký dotaz ohledně jamu, Ruby, světa a míru? Ne? Super, v tom případě já bych vám strašně ráda poděkovala a popřála bych vám, abyste si užili zbytek Deathfestu. Děkuji.